Takže nazdar, po dlouhé době se vám zase ozývám. Tentokrát je to zase video s Vytlem, ale je to teda po dlouhé době, co jsem na něm pracoval. Je na tom udělána spousta práce a jednou jsem četl komentář, jako, nebo komentáře typu, já už ani nevím, že mě vytýkali, jako, že to zvoní a motor v a všechno. Takže právě do motoru jsem se tak trošku i podíval, celý motor jsem udělal aby se neřeklo. Takže, uh, kompa celá motorka byla rozebrána do posledního šroubku. Uh, nejdřív jsem teda začal, jako ještě předtím, než jsem začal dělat motor, jsem začal s výfukem. Výfuk teda vypadal jako rezonanční, uvnitř byla bohužel přepážka, takže on šel, nebo on se fiknul a přepážka se vodělala, takže celý výfuk je dutej a průchozí a už funguje jako rezonanční pak jsem se vrhnul finál, nebo do toho motoru. Motor jsem rozebral a jako první jsem začal řešit klikovku. Týpek teda jako psal, že hele ty vás zvoní ti to a to. Takže klikovku jsem zrepasoval, normálně já chodím jako na automobilní školu, takže tam jsem měl příležitost si kliku přehlisovat a zvolil jsem teda klikovku od, nebo CK tu, hojničku vlastně na jehlách, takže je tam teďka CK ojnice na jehlách, je tam vlastně, dal jsem tam ještě teda starý, nebo ty, co jsem měl předtím, ložiska na kliku, protože ty měly namotáno možná tak nějakých 15 otohodin, hodin, fakt jako 0,0 nic, takže skf ložiska na klice, vymezil jsem vůli klikovky, aby zůstala jako stejně, jako aby nalítala do stran, Dal jsem tam uh, vytonky, uh, jako gufera, vytonky gufera, uh, převodovka zůstala beze změny, jenom spojka, tam jsem dal uh, větší, silnější mezilamelu, jo, tam má nějaký 2mm tloušťku a funguje docela pěkně, i když teda motor je ještě v záběhu a ještě jsem se jako na ní ani pořádně neprojel, jo, jako zatím jsem to zkoušel jako nějak po baráku, ale ještě jsem to ani pořádně neprojel, uh, Dále teda, jak jste si mohli všimnout, hlava jiná, uh, tu jsem volil vlastně od Kurt Lindner. Uh, je to odlejvaná hlava uh, se symetrickým spalovacím prostorem. Stála asi z nějakých 13 stovek. Jako mohla by být lepší, nebo mohl by být lepší spalovací prostor, ale zatím to asi dostačuje. Jo, jako mě hlavně, hlavně šlo jako v ochlazení a o to, aby byl vyšší kompresní poměr, což vlastně je. Kompresní poměr jsem vypočítal na nějakých 11,1. i s tím, že se musel stočit trošku píst, aby nemlátil o svíčku. A asi tak, takže 11 ,1 kompresní poměr, píst jsem použil uh, od Almetu, objednal jsem ho ze stránky motopísty.cz, vyšel na nějakých kolik 570 korun, Jo, je to jedno kroužek, písní kroužek má šířku nějaké 1 mm a je 2 mm před horní, vra, před horní hranou. Takže mě to potom dalo i, jakoby vypůjčilo i možnost, nebo jak to mám říct, že můžu dělat větší okénka na pomocné přepouštěcí kanály. Rovnou, když už mám tady ten pís, tak jsem se vrhnul i na úpravu válce. Válec byl už předtím jako nějakým způsobem upravený, ale nebyl upravený jako do ostra, takže jsem se upravil jako po Ten jsem si upravil vlastně tak, že jsem zvětšil ty, ty pomocné přepouštěcí kanály, trošku změnil úhly těch kanálů a vlastně výfukový kanál přečasoval, aby byl víc k hlavě. Jo? to mi vlastně mělo potom mít vliv na to, aby měl motor v větší výkon ve vyšších otáčkách a byla by lepší rezonance, nebo pomáhalo by to rezonanci jako celkově, že by byly lepší rázy naspět, díky tomu výfuku, mělo by to pomoct. Tak, dále díky té hlavě jsem musel řešit jiný, výfuku, jiný sací koleno. Sací koleno jsem teda použil od pílky, stejně jako minule, jenom s tím rozdílem, že je takhle do boku, takže karbec čouhá takhle do boku, jo ničemu to nezavazí, funguje to pěkně, možná bych i řekl, že je o něco málo i kratší a vypadá to víc sportovně. Jo, jako ono nejde v vzhled, motorka na vzhled nejede, ale víte jak. Jo, zapalování je stejné jako to, co jsem už měl dávno, jenom s tím rozdílem. Dříve bylo na lepidle složkovém, to mě pak popraskalo, takže jsem to tam dal takhle. Vyrobil jsem si u kámoše 6 dvou elek, takovýhle držáček a už to nikdy neupadne. Jo, je to normálně přišroubovaný k bloku motoru a normálně to funguje. Jo, zapoluje to i po půl roce, nebo jak, jsem to video natáčel, už nevím, prostě do dneška to funguje a zatím jako bez starostí. Jo. Včera mě jeden týpek psal, jako, jak to, jestli to funguje, nebo jak to funguje, funguje to parádně na to zapalování zatím do dnes, nemám žádnou jako stížnost, fakt to funguje pěkně. Jo, jako mnohem lepší než to zapalování, co tam je v originálu. Tak, dále. Uh, musel jsem zvolit větší výfukový koleno. Originální výfukový koleno je 620 mm mililitr, uh, Milimetrový v průměru. Takže jsem musel uh, zvolit širší, protože díky tomu válci se to trochu dusilo tím výfukovým kolenem. Ten válec je dělaný prostě, nebo měl původně nějakých 32 mm průměr to bylo moc, takže jsem to seříznul, udělal jsem průměr 29, dal, koupil jsem tohleto nerezový koleno, opět zase od Piokitu, má průměr 29 mm a takhle se napojí na výfuk jo, a normálně motor potom lépe, z e, motoru jdou lépe potom spaliny pryč. Jo, mělo by to pomoct i té rezonanci. Takže asi tak. No, Dále nevím, co bych teda jako řekl. Jo, blatník, ten jsem si vyrobil sám, to je vlastní výroby. Je to z narezového plechu, milimetr tlustej. Teda jako byla to sranda a dost mě to i jako bolelo, stálo mě to do krve. Ale blatník jako jak si, jako funguje, dělal jsem ho hlavně díky tomu, aby motor se lépe chladil a mělo to trošku jako sportovnější vzhled. Jo, protože ten co tam byl předtím, ten husí zobák, nebo jak se tomu říká někdy to někdo tomu říká jako husí něco, nevím jestli ho, fakt nevím <laughs> pak jsem si vyrobil takovouhle placku uh, prostě to je klasický plexi jo, pár lidí už se mě na to ptalo, je to prostě normální plexy střiknutý na žluto a na tom je zbytek karbonové folie, co jsem měl, co jsem lepil uh, na mojí motorce, jako okolo palubovky, nebo palubovky okolo, tý, e, okolo budíků. Jo, tak prostě tam jsem měl karbonovou folii a tohle, že se trošku jako přiblížím, tak je to imit s imitací karbonu a vypadá to takhle. Číslo 51 jsem volal díky tomu, že jsem si dříve myslel, že mě to vyjde. Já jsem dával i válec na výbrus, jo. Je válec po výbrusu, takže uh, myslel jsem si, že mě to vyjde na druhý výbrus. Borci mě potom volali o prázdninách, že uh, na druhý výbrus to nevyšlo, takže mi museli udělat čtvrtý. Já jsem to chtěl vypočítat podle, nebo chtěl jsem to číslo jako podle kubatury. Jo, že to bude mít 50. na kubíku na druhý výbrus, ale teďka tam je čtvrtý, takže jak si to nevyšlo. Taky jsem si dále myslel, že o prázdninách budu zajíždět. Tady ten motor byl vlastně rozebraný ještě před prázdninama, ale prostě to nevyšlo, protože uh, vlastně díky tomu výbrusu, jo, ten výbrus teda jako byl trošku zkomplikovaný, jo, prostě ten válec byl vyběhaný tak nějak prý zvláštně takže kluci mě to uh, v nové pace vybrousili, jo, volali mi, že to nevyšlo, hele, potřebovali jsme uh, píst, dobrý, přivezl jsem jim jiný píst, vlastně stejný, uh, jako ten, co jsem vám říkal, jo, prostě jsem měl na druhý výbrus a na čtvrté, o dva stejný. Na ten druhý, ten mi ještě leží doma a nevím, co s ním. Takže, kdyby něco, můžete mi napsat do komentářů, kdybyste měli zájem opíst na, na druhý Víbrus, jen lehce upravený, stočený na soustru, aby měl zarovnaný vršek. Ale to je všechno. Jo, takže, no, co bych dále řekl? Jo, dále, vyměnil jsem pakny v brzdách aby mi to lépe brzdilo, jenom teda zadní brzda je nefunkční protože jsem si ulomil já blbec při pro při takový krátký brzdu. Páčka je zlomená, takže to budu se snažit nějak přivařit, nějak nabaslit, nevím a zároveň jsem ztratil takovýto utahovátko takový ten utahovací šroub, takže nevadí, budu se snažit brzdit motorem a předním brzdou, ale to nevadí. Jo, pak jsem se ještě koupil od kámoše takovýhle pěkný červený sedlo. Jo, fakt jako v pěkném stavu, je potrhaný, takže proč ne? Jo, vypadá to na té motorce i o trošku líp. Stupačky jsem si vyrobil inačí. takový jednodušší, aby nebyly sklápěcí, jo. Jako zároveň, aby kdybych sebou plácnul, tak ať to funguje jako takový, takový šak. Jistě ta motorka nespadne jako na plechy, ale na ty spačky, jak to mají třeba ty uh, motorky na stanty. Uh, přední krk řízení, ten byl taky komplet rozebraný. předu jsem měl vůli takovou, že, to, že ty vidlice dělali tohle. Jako ne, že dole, ale tady v tom krku, že to se to dělalo takhle. Víš jak. Takže prostě při brždění, prostě se to kol takhle nahrnulo dopředu, koplo to prostě a předek komplet plaval takže jsem to už utáhnul a už ve předu vůle není vůbec žádná repase se předních vědlic mě taky neminula a kompletná motorka už je vlastně ve stavu, že by mohla jezdit nějaký takový vesnický závody, se dá říct no Až tak vám uh, děkuju za slednutí videa toho bordelu si prosím ještě nevšímejte jo. <laughs> Nechtěl jsem to natáčet venku, venku je docela chladno, tedy ještě docela přijatelně. Doufám, že se vám video líbilo a jednou se zase uvidíme. Čau.